Podvečer, vítám vás na poslední přednášce v měsíci říjnu. Dnes zde vítám vedoucího ateliéru grafického designu a vizuální komunikace. Grafického designu a nových médií docenta Babáka a studenta magisterského stupně. Lukáš Kionka. Pana Kionku. Tak teď prosím páni, aby se přednášku zahájili. Dobře, tady je. Je volno, že jo, jste tady, to je hezký hodně, protože všichni normálně jsou na výšičkách, já budu už. Když mu mluvit asi takhle, je to asi úplně stejný jako tohle, asi, že? Tohle to je, tím, jak se jedná ještě o záznam, tak pak to bude vlastně zřetelnější video záznam, kdy to bude ještě mluvit. Ale máte někoho, kdo by to třeba nebude držel? Tak pan Pešek chtěl tady dvě části, tak splníme. V podstatě tady přijíždíme jako dvě části. Jedna se jmenuje Laborator, což je vlastně grafický studio, který je takový hodně flexibilní, takový elastický vlastně. A má sice pevnou adresu a jeden takový velký stůl, ale protože jsme už byli unavení platit různě sociální a zdravotní zaměstnancům, takže žádný zaměstnance nemáme. Je to výhodnější, doporučuji to všem. I tomu pánovi, co dělat tam letákách, protože potom by nebyl zavězený. Švacistem, přesně tak. Ale říkám to proto, že o to vypadá, že je nutný založit nějakou agenturu a mít tam 100 lidí a jenom v ten okamžik, když vás je 100 a máte velký vizitky, tak že v ten okamžik můžete dělat nějakou práci, která má hlavu patu, ale to je umyl. Je to možné dělat úplně jiným způsobem a ten jeden je z těch našich, kde my jsme schopni mít i nějaký třeba 20 lidí nebo jednoho člověka a to, že je to nějaká reakce vždycky na nějakou situaci, která se konkrétně jako děje, tak to je to, co nás na tom vlastně zajímá, je to taková jako flexibilita a ty lidi jsou schopni dělat sami, jako na sebe a tak dále. A Lukáš tomu správně říká, že to není švart systém, ale i v tom jsou různé odnože, kdy se můžou jako nějakým způsobem. No tak to jenom tomu systému vlastně, že existuje laborator s adresou ze stolem, ale dost často se ty věci dějou vlastně na dálku, dnes to není dost takový problém a naopak mám pocit, že to je třeba daleko zajímavější, že ty lidi sedí někde v Londýně a pijou daleko lepší kávu než my tady, daleko lepší keksíky mají tam než my a do finále dělají třeba daleko horší práci než my, protože jsou vlastně dobrý tady. V podstatě laboratoř má taky takovou jako jednu takovou vlastnost, kromě ty elasticity a té gumovosti, a to je, že rádi kombinujeme nízký s vysokým a věci zadarmo a za velký peníze. To nám přijde taky vlastně důležitá zpráva, že všichni mají pocit, že musí rovnou ty peníze vydělat jako velký. A to je někdy taková zbytečná jako komplikace, protože když máte potom najednou strašně moc peněz, tak děláte kraviny různý. A my třeba peníze nemáme vůbec žádný, teď třeba. A jako skvělý, protože se nám skvěle jako žije, vlastně jsou taky očištění od toho. A potom můžeme dělat třeba jako pec, králíky, jako z plastu a podobné věci. Takže to je taky taková jakoby vlastnost vlastně toho prostoru, nějaké jako rozhodnutí, že si podle vlastně chceme jakoby zachovávat nějaký různý jako světy. Není to o tom, že bychom chtěli okupovat nějaký jako jeden,
když třeba v rámci těch prací, které tady máme na webu, tak jsou třeba převažují oblasti z kultury, ale nějak jsem kdy v reklamě jsme se jako nějak neštítili, ale ta reklama, co tam chodila, byla spíš taková jako převoditelská, než nějaká tvůrčí. A jsme asi složití možná v tom, že hledáme vždycky věci nějakým způsobem jako na míru, něco, co je autentický, originální, co třeba i riskuje, co znamená možná složitější systém nějakým fungování s tím zákazníkem, s tím člověkem, co náma přijde. Takže má to spíš jako spoustu vždycky nevýhod vlastně ten způsob naší práce. Nemáme 20 accountů s nějakýma blondýnky, s obrovskýma vlasama, jo. A máme spíš tak tučňáky, takový tlustý chlapy. Ale to vůbec nevadí, jo. To můžete dělat i s tlustou programa a dáte spoustu skvělé práce určitě. Já jenom to jako ilustrování ty věci toho vysokého nízkého, tak mám tady na tom webu, který vlastně webem vůbec není, to je asi jako důležitá věc. My tomu říkáme spíš deník, jo, protože dost často se na tom webu, když já dělal nějaký studio jako web, tak je to vlastně o těch jako nejlepších pracech a o tom, co jsme ulovili za Shell a za komerční banku a podobné věci. Ale tam máme v tuto chvíli asi přes nějakých 500 odkazů a v podstatě každá z těch věcí se dá vrstvit dál a hlavně, co je asi podstatný, tam jako dáváme všechno a není to nějakou jako nabudřelostí, jako že si myslí, že co vyprdneme, tak prostě je nejlepší na světě. Ale že jenom tak je nějaká ta jakoby zpráva reálná vlastně o tom světě, který nějak okupujeme, který chceme nějakým způsobem nabízet vlastně dál, tak je pravdivá. Já jsem taky jako důležitý třeba, že je to opravdu ten deník než klasický web, protože ty weby obecně jako speciálně v té naší oblasti jsou takým jako přehlídkou různých onaní, různých prostě blikání a různých prostě proklikávání a medvídků. A dost často tam mají lidi psy, taky zajímavý úkaz. Je třeba lidi, kteří vlastně třeba nemají rádi zvířata, tak dost často mají na zadbu, jakože třeba je tam Franta s Milenou a s Martinem a ty mají psa prostě, který třeba v tom studiu nikdy ani nebyl, ale je tam, že tím vlastně oni dávají najevo, že vlastně jsou tak jako přátelští, tak třeba tam nemáme žádného psa vůbec, akorát, že teď teda Lukáš si koupil psa, ale on je strašně malinký, že? Tak si koupil psa, kterému říká Karel. A v podstatě je to pes, který jim jako zatím ještě nevývinu. Ještě takhle do ruky. Do ruky, takže zatím ho nedáváme na web. Ale jako my se tomu žádá vůbec na web nebudeme. To je taková jistota, od nás jako jedná. Já mám si na strašnou radost. No a ještě teda, ať jako nastoupíme na ty věci, tak na ty ukážeme pár nějakých věcí, je možný. Chodí spousta jakoby lidí, že nemají vlastně informace jak o tom ateliéru, tak o tom studiu našem. Znovu říkám, jako pořád okolo vlastně to mlevo z těch lidí, všechny ty informace jsou prostě v luftě, není to vůbec, nevím, před 30 rokama musel člověk obejít 20 knihoven, aby našel něco o Hlavsovi, dneska prostě vlastně člověk sedne a všechno dostane prostě pod nos, jo. Takže to též jako o laboratoři a o ateliéru Ostrova pokladu se dozvíte prostě miliardu věcí, pokud budete chtít se dozvědět. A to říkám jako všem vlastně, že je strašná obecná jako lenivost lidí si informace schánět a přímo pod nosem. Tak já jenom, tak budeme třeba kombinovat oboru ty nízký a vysoký, jak jsem řekl, tak třeba dáme si první, to je taková zvyklavká sada vlastně písem, je to opravdu 20 roků vlastně starý a pro mě taky třeba důležitý vlastně, že tady třeba vytáhnu jako 20 roků věcí starý a neválím se tady po zemi, neschovávám se nikde za roh, jako jsem řekl, že no, to jsou sračky, to je strašný, jo. Nevím, co to jako znamená, ale mám z toho jako, super jako radost, vlastně když třeba vím, že Lukáš dělal jako před 10 rokama něco a to něco může bez problémů takhle dát na stůl a může se o tom jako bavit, jo. Protože to taky je důležitý, jako rysy nějaký ty práce, prostě, že člověk něčemu jakoby v úzovkách oddaný a jede po nějaký linii, která třeba je na první pohled jako nesrozumitelná, možná i složitá třeba. To byl třeba příklad tady právě Prkna. Ale ta zpráva je tady u Podlahově poměrně jednoduchá, myslím, že lidi tady asi neznají vůbec jako Přemka Podlahu, což byl takový guru vlastně české televize, pořadu, který jsem měl receptář na neděli. Byla to úplně fakt úlet jako sám o sobě a v podstatě tady vždycky dávám dobru, tady na té fotce, což je teda obálka Vlasty, tak on na té vypiglované zahradě měl takhle v rohu pod tím strojem, co tady má, takový ten, nevím, tak takhle tady v rohu, normálně měl jako vajko,
Bylo to fakt jako, bylo to tak, že si to asi tam kamerama tam jako piknul, prostě nevšiml si to. To byl chlapík, který měl i jako prostě úplně pravou uží, to bylo prostě. A vlastně na základě toho jeho receptáře vznikla takováhle abeceda, která se jmenuje Prkno. Je to vlastně kravina sama o sobě, že bedinka se naláme, vznikne písmo takový jako runový. Má to takový furt vlastně v tom, že světlem se znečitelňuje, jo? Že když se jako nasvítí z něho úhlu, tak najednou se stane nečitelným, je tam takový jenom jako obrázek. A byl to takový pokus vlastně zase vstoupit do té abecedy jiným způsobem. A ono je si důležité říct, že se psal dokonce rok 92, ne 3, jak je to napsáno, takže je to fakt už jako zaprášený, vlastně takový jako smrtí to celý vlastně. Ale měl to tenhle charakter, že vlastně Křemek nastartoval takovou, jako takový balík vlastně věcí, třeba šia třeba. To vznikla. Další třeba Šijan, to byla taková sada takových jako věcí, které se zkoušely nějaké hranice psaní. Tohle bylo, že jsem vlastně nějaký švadleně nakreslil písmena na nějakou zádru a ona, protože samozřejmě to není jiná potvora, že je zvyklá prostě šít, jo, tak některé ty znaky se jim moc nelíbily, tak prostě je přešila úplně podle svýho, takže už jenom to, že já tam mám ten vztah, vlastně já jsem představil nějaký abecedě a ta byla ve finále vlastně úplně jiná, protože se jí to moc nezdálo, že to jsou taky ty okamžiky, kdy mě ta práce baví vlastně daleko jí víc, jo, že to neuvidíte v podstatě a ještě jenom zjistíte, že ty lidi jsou daleko zajímavější, takže vy to je super, to je skvělý pocit prostě a takže ona dělá nějaký jiný, jeden, potom si tak zalíbilo, že udělá nějaký ještě dva snad řezy, vlastně jenom díky tomu stehu, který já jsem vlastně vůbec ani neznal. To je vlastně řezám. Jsou to pak nějaké hraniční věci, já ukazuju tady schválně, že jsou to hraniční věci, které v tuto chvíli jsou digitalizované. Vlastně Tomášem Brousila, je to jako oficiální vlastně písmo, úplně nevím na co, ale prostě budete mít tisíce sad jako slidků, znaků, vyhříšníků asi 50 druhů a euro a všechno možné. A ještě to vlastně důležitý, tady si byla taková ta fakt jako zkouška zase, že si člověk řeže písmo, naskenuje ho a nazdar, že ho má ho prostě. Takže to úplně krásný, protože vlastně takhle jednou všem, že říkat písmo, protože já třeba byl profesor Soupera, třeba písmo dělal třeba 20 let, což úplně chápu, ale najednou já jsem ho dělal třeba 20 minut, že? Takže to napíšu vlastně mezi náma, jako bylo taky jako nebetečný, ale na tom to bylo vlastně taky jako zajímavé. Tak vedle tady těchto věcí, kde děláme těch jakoby v úzovkách vysokých, ale pak ve velkých úzovkách zlý třeba, jo. My jsme později ve druhém ročníku, když tu kýraž nám hudová, jak teď, tak jsme v podstatě se účastnili nějaký soutěže na vizuál města, třeba to bylo, na vizuál města Zlín, a tady jsme vlastně vyhráli, bylo to takový, byl to takový ten začátek, kdy jednak Zlín, město na Zelený louce, že jo, tak jinak vypsal tu soutěž úplně záhy, tak 95 to jsou realizace, bylo to někdy fakt už 92, 3. A bylo to vlastně jedno z prvních měst, který vůbec zabýval vizuálním stylem v té nové době, že chtěli opustit ten realistický znak, který já si důležitý říct vlastně, že já si myslím, že rozhodně realistický znak má svoje místo, že to není jako něco fosilního, co se třeba nutný takhle jako vzít a vyhodit. A že taková ta mánie těch městských logotypů dneška je prostě úplně lichá a dost často špatná, vlastně a marná. A končím takový čtverečko, jako máme my tady, akorát, že ten čtvereček má tady obsah, což u 90% čtverečku si není moc jako možný asi říct. Takže i na základě vlastně toho, my jsme to město poměrně úspěšně po 9 letech nějak jako dělali. Byly tam zajímavé takové zkazky, které doporučuji samozřejmě všem, jako když je nějakou takovou práci takhle rozsáhlou, že ve druhém ročníku přijde prostě Béďa v Manchesteráci, že jo, na nějaké jednání na třeba městské policie. Zasedačka tak čtyřikrát většího typu, jako je tady. Tam se dílo se šéf policie a teď se ukazují třeba uniformy, které jsme navrhli. Oni si taky myslím, že kolem toho je. A ty chlapy, on tam pozval všechny ty chlapy, protože v té době se dostali do Londýna a tam zjistili, že demokracie funguje, takže všichni mluví do všeho. A tak přijeli vlastně celá ta skladra úplně natěšení. A že teda pozvou vlastně všechny ty pokuskáře, a budeme se bavit o logu, jo. A byli tam Kyselový z grafita kolem a teď ten policajt, protože je to nezajímalo samozřejmě vůbec, tak dostali dva chlebíčky, to vydrželo tak 10 minut a potom už teda všechno se nudili, tak začali dát strašně jako rambajs a ten šéf, to si pamatuju, jako takový moment vlastně tý síly, vzal pistoli, prostě takhle mlátil jako tou pistoli, tam půl tam, jako, takže
to jsou taky ty věci, které se nedají vlastně nikde jako potkat, že jo, a přesně víte, v jaké pozici jste vlastně, jestli to úplně zahrnuje, že nějaké obrázky tady nemají vůbec žádný smysl, to vím jako do dneška, budu to vidět vždycky prostě, že strašně přeceňovaný téma jako grafický design, ale když ho jako někdo miluje, tak přežije i tyhle ty bouchání pistolí prostě o pult. Dáme třeba Godard. To je vidět, no vlastně. Tady je třeba ukázka jako vizuál vlastně pro kurátora. A my jsme objevili tohle tu tanec Godhaj, tohle tu mortadelu, jo, a vlastně vznikla on v té době dělal v galerii hlavního města Prahy. A ona vlastně, když se ten Godhaj jako přesvědčuje, tak vypadá jako karelský mramor, jo. Vlastně má takovou váhu, jakože tam ty mletý zvířata chodáci, vlastně tam jako najednou vypadá jako mramor. A tak mě vlastně to obou stranou, že teda mohlo jednou dát jako mramor, jakoby, a potom ten Godhaj. Takže vlastně je to zase taková návaznost jako na volný výsledek, že ten vizuál nemusí být vlastně ten nudný čtverec, který nic neříká v černé barvě, který se jen tak jako naklání z různé strany, ale že je to vlastně zase vstup jako. Je ten Vítek pořád si nosil vlastně ten kus toho salámu jakoby v kapsi a vlastně jsem nebo mastil. Vánce Jana Mančušku. Jana Mančuška byl vlastně umělec, když to ještě na Andrex a napíši to opět do určitě Mančuška. A Jano vlastně byl v té době už hodně nemocný a my jsme vlastně udělali první nějaký katalog. A on to asi jako vypadá strašně jako formálně, že najednou vznikly nějaký písmena, prostě, které zakryté mi samý o sobě, ale já no tady chodil na výměny krve a bylo to vlastně tak, že takovouhle pásku měrou ty nemocnice, což bylo taky dost bizarní, vlastně předělávali ty různý transfuzní jako radice. A bylo to fakt, jak kdyby spadlo z nějaký stavby, prostě, jako, že tam najednou leží jako ono tady těma měrýma jako páskama. Nikdo sobě nevěděl, jak co se s Janem stane za pár let v podstatě jenom. Tak vznikl vlastně takový set, taková stavebnice, Mančuška jako M, umělci jako U, on ještě nasbíral asi materiál dalších svých jako kamarádů, ty vlastně neprodukoval a vznikla tam ta sada, vlastně takový mut, nebo tum, nebo utum a podobně. Potom je třeba takový projekt s Tomášem Pospíšilem, šlo o takovou fiktivní bytost, která se jmenuje Octobriana, no to je odstop. Jo, to je taky dlouhý příběh, Sadecký a možná tam je knížka ještě jednou. A v podstatě šlo o to, že přinesli nám do studia asi 40 krabic, takový jako materiál napsaný a vlastně vznikl z toho takový set, jako když někde na Bartolomějský prostě zhromažďují nějaký materiál, jak jsme si vlastně dávali jako na stůl, protože jsme je fotili. A to je jenom ukázka jako toho, jakým způsobem vzniká třeba i charakter ty knížky, jo? Že vlastně nevymýšlíte jako nějaký písmo nebo jak uchopit zrcadlo a podobné prostě věci, ale že tady jsme vlastně jenom přepocovali věci, které jsme skládali jako na stůl, opravdu jako někde ve stébáku prostě a ty jsme dávali do nějakého layoutu a už vlastně tím samotným jako vznikl vizuál, jo? Že třeba korektury se dělaly přímo do těch přepocovaných věcí, takže vlastně máte možnost se naučit ty korekturní značky, třeba má taky didaktický charakter, jo? Ještě navíc. Jo? A plus teda, protože to taková mystifikace v tu Brianu, tak vlastně Tomáš Pospíšil, ještě musel takový příběh, že jsme jako potomci Buriana, že on sám dělal na vrhu bankovky a tady to fakt převzali, ty jména to převzali úplně se vším všudy a já v tuto chvíli mám si asi 10 vyznamenání, prostě byly nějaký strašný peníze, tam všechno na té záložce a je dokonalý, jak vlastně ty média už jsou schopni vzít obou cokoliv, oni by si cokoliv zjišťovali, tak v té době se úplně objevili úplně neskutečně jako žvásty, jako já jsem třeba potomek Zdenka Buriana a převzali to se vším všudy a já teda bych aspoň jeden obraz Buriana rád měl, ale nemám teda vůbec nic. Třeba Metropol. Dost často spolupracujeme s architektama a tam je jako vidět taková ta moc grafického designu, kdy oni jako by od nás už nevyčekávají jenom nějaký flag, který mu říkají logo nebo nějaký písmo, ale my jsme tady vlastně vytvářeli takovou fugu té národní třídě, jmenuje se toho Metropol, a vlastně oni původně na ty, jak měli samé navržený nápis takhle před celou šířku, jako z neonku, tak jak se to dělává,
A vlastně potom přistoupili na to, že ten hotel je označený tímhle způsobem, že v každý ty liště toho domu, možná nějaký kuce další tam je třeba, je takový modrý světlo, který sice vypadá jako, že je strašně náhodný, ale má různý řád, se kterým nikdy nikoho neotravuju, ale trvá vlastně 2 hodiny, že tam je směrný. 2 hodiny se tam jako rozjíždí, tak jako ten dům jako dýchá, jako stát jako s tím jako způsobem. A jenom říkám, že to je vlastně z toho se najednou stal ten nápis vlastně, tady jsou nějaký fotky jako reálu. To je to označení vlastně toho baráku, jo? Že pokud máte sílu, moc a chuť a charakter, takže se čítá architekty, aby nepopisovali barák svůj názvem, ale budete schopni třeba to vstoupit tímhle způsobem, což mi přijde, že třeba daleko jiným způsobem vlastně reaguje ten barák na to okolí, zároveň se vlastně vypíchl, večer samozřejmě funguje trošku jiným způsobem, že daleko více jako dýchá a má takový ten státekovský charakter. My chodíme hrát fotbal, což je prostě prvně takhle se snaží vždycky nějak jako zretušovat se a vzájemně se to jako podporovat. A to je ano, no. Tak tím, no, no, no. A odvalit si prostě pořád tady nějaký dresy a vlastně ještě otravují takovým způsobem, že tak jak když se lidi, kteří vlastně nikdy třeba fotbal nehráli, to znamená jako nuly, se vlastně chtějí stát jako jedničkama, tak vlastně vznikl takový set jako dresů, který jsou jenom o tom čísle 1. Dneska se budu ještě nejít ten. A tohle je zrovna architekt tady budovy, že jste viděli, tady pan Roman Brichta, je výborně na to od nás. A tady celý den mám začít. Jo, v podstatě to spočívá vlastně v tom, že je to i pro materní soupeř poměrně solidní, protože když vlastně třeba máte někoho na beku, že jo, teď prostě lídejte si tam trojku třeba, tak to nerozumá vlastně, protože všichni jsou jedničky. A nakonec se po těch 8 letech vypracovalo tak solidně, že se dá říct, že vlastně každý je fakt jako umí ten fotbal hrát velmi dobře. A takže se to vlastně stalo jako realitou, taky moc toho designu vlastně, kdy to jsou třeba nejnovější, kde si to máme rádno. Tam nějaký dětel rozhodčí, jak nás to děláte. A jo, prostě taková pána sada, kterou čas do času jako inovujeme, že se rozrůstáme různě. A to bylo třeba zajímavé vidět, jako i ta moc té typografie vlastně, že všichni se přistoupili na ten koncept těch jedniček, ale potom byla doma diskuze nad tím, jakou jedničku budou mít. Tomu se třeba nelíbila, to je ta stučná. Takže vlastně jako ten design vlastně umí jako fakt zahrát na city, prostě lidé nevím. Já myslím, že třeba ještě, ale je to cena Čekra, my zajímavé takový. Nás takhle čas od času oslovili s takovou věcí, která úplně s grafickým designem nic nemá společného. Není ono to, že to je přicházené. A to byla taková jako, vlastně povinnost udělat navrhnout nějakou cenu pro toho dalšího. Vlastně. Jo, to je to. Je to takový to klasický marný vstoupení, jako kdy si myslejí ty lidi, že umí všechno, to já jsem si dobře myslel taky, že jo. A to byla taková cena, která byla taky návrat vlastně do dětství, kdy pomocí z mateřské školce jsem s plastelinou takhle šouval takhle dokola takový jako válečky, že jo, on z toho vznikl takový jako takový věci, prostě nějaký zvláštní. A protože jsem takový pocit ty ceny, všechny vlastně, co člověk dostane na tu cenu, že je to nějaká zrůvnost prostě nějaká, která nemá žádnou funkci navíc, práší se na ní a tak. A tak vznikla sada, ta sada těch neomalených vlastně vás, je to tam důležitý, že to je fakt jako vyrobený ručně, jako od srdce samozřejmě. Je to vyrobený takhle dílně u šátku, že moje šátka dělá porcelán, takže to byla strašně naštvaná, že to dělám líp, jako než ona celý život v podstatě. A vznikly tyhle zrůvnosti, které vlastně jsou vázama, fakt netečou, jo, třeba mi volá Ester Havlová, že se v týhle držela růže asi o měsíc díl, jako než, protože nechám, teda, díl než normální vázy, která jako zemřela tam, jako, takže má určitě nějaký léčivý účinky, ten design evidentně a tak. Musíme třeba printy. A je to takový jeden způsob, jako jak vstoupit třeba do to jsou ten celý možná vstoup. Oslovila nás firma Prim, která chtěla nástěné hodiny a vlastně vznikla taková sada jako konceptu, bylo to zajímavé vůbec s těma výrobcema jako sedět a tak. A v podstatě všechno vlastně strašně málo jako mít jenom nástěné hodiny a tak vlastně vznikl takový koncept, že náramkový hodinky vlastně doma, když jdete domů, tak si je povisíte vlastně v tom okamžiku jsou nástěnný.
A vlastně, protože máme rádi Václava Sloupa, což je tenhle pán z Vlastná Mažňáka, tak starší generace z Nadiasy. Výborný chlapík, jako takový hodně zapadený, takže ty hodinky jsou mu vlastně věnovaný. A v zásadě jsou to hodiny Václav Sloup, což jsou teda typově jako nějaké konkrétní hodinky, které vyrábí normálně prime jako sportky, ale tady mají dvojí funkci a zatím si jich moc neprodal, mají na skladě vyrobený a jsou to jako nástěnné hodiny, které si můžete dát jako do kapsy. Jsou normálně oficiálně vyráběný, poměrně levný, řádu 10 tisíců asi. Máme třeba kejže. Myslím, že takový ten nejvyšší vlastně sen, nevím, jak to má každý, ale nejvyšší jsem vlastně jako grafický designér, jako nedělat skoro žádný grafický design, poslat fakturu jenom, no, to je to nejvíc, co se může stát. A to se posledně vlastně stalo tady Johna Cage, což se bohužel stává jako fakt jenom jednou za život, jestli to jako povede vlastně v tom tématu, no, že tohle je vlastně kniha do tichu, že jo, taková jako taková Bible prostě ticha, v úzovkách ticha a vlastně bylo příjemné, že ty zadavatelé byli schopni to fakt jako přežít, že na tom, že na to na ty obálce není vůbec jako nic a že ani tam není čárový kód, který je vevnitř tady, ani tam není název a vlastně ta knížka dostává ten další rozměr v tom, že každý ten knihkupec si na tu knížku něco napíše, jo? Že to napíše správně, napíše. Já jsem třeba dokonce napsal někde prostě je Cage jako psáno z Cage, takže najednou se dostane jako jinou knihu, takže proto když se to stalo, vlastně ten Cage jako začal žít jako takovým houbovým dalším jako způsobem a vznikla ta lensta. Takže prostě, jo, tady bychom mohli sedět třeba 6 hodin v kuse, takhle bych vám mohli právě třeba 520 podkazů, a ještě další 40 tam máme prostě nařasený, ale protože bych nerad, aby tady Lukáš, který má něco říct, tady seděl a chytal se jenom, tak ten silence. Máš silence, jasně, tak máš svůj silence. Takže jdeme teď přirozeně, jenom takhle jako hladce. Když tady, jestli máte třeba nějaký dotaz na laboratoř, tak rádi samozřejmě zodpovíme, když jak to klidně připravujete, a teď je to úplně zdrojeno. A teď teda přejdeme vlastně do školního procesu. Ten atelier je graficky designová média. Už to samo o sobě takový zaklínadlo, který v podstatě neplatí, protože nový média, jak jsme po ruce fungování, chápe spousta lidí úplně různýma způsobama. Vzali jsme si na první jako besedy vlastně lidi, kteří jsou v tom oboru, nějak si ho měli definovat. Bylo zajímavé slyšet vlastně ty různý definice. A je to taková ulipa vlastně ministerstvu, kdy škola se zaplňovala díru na trhu a chyběly ještě nový média, takže vznikl ten ateliér. My se v podstatě první rok se snažili toho názvu zbavit, protože je strašně zavádějící, protože my se snažíme dělat jako grafický design v té největší šířce, jak je možné. A tak vznikl taky jeden z těch úkolů, který byl o přejmenování ateliéru. Vyhrál vlastně Ostrov pokladů, se kterým jsme vyrazili na studijní. Na to procházelo to nějak jako redakční radou tam jako místní a akademickým senátem a tak. No a nakonec to neprošlo, takže se jmenujeme vlastně pořád Ostrov pokladů jako pro nás, ale jsme jako ateliér grafický designová média. A v podstatě... No, my, co se týče ateliéru 304, tak jsme vzali vlastně, můžeme ukázat ty krabice, nebo ta krabice je docela důležitá v tom, že vznikla k výročí 5 let toho ateliéru, když bylo 5 let, to je už 2 roky zpátky asi, tak vznikla vlastně krabice, nebo Petr se Štěpánem v té době uvažovali, že bylo dobrý dát nějakou výstavu nebo nějakou tiskovinu, která by shrnovala těch 5 let. Vlastně školní edice nějaká na Umfrumce, abyste dostali nějak peníze z Umfrumky, tak musíte splnit školní edici, která znamená, že ta tiskovina musí mít 34x34 cm. A my jsme zjistili, že do takových špercového formátu vlastně nic dělat nechceme, tak jsme tohle z toho má těch 34x34 a tohle je ten hřbet vlastně, jako jo, ta šířka. Takže vznikla ta krabice, do které jsme nejpotřebně můžeme dostat víc jako věcí. Ona ještě, tady jenom si teda vidět, má jako takový falešný dno, když to otevřete, tak tam nic není. To je ten jako, to je jako ta třeskutá pointa Ostrov pokladů. A uvnitř vlastně jsou nějaké jako tiskoviny a DVDčko, plakáty a další věci. Tak
tomu byla potom výstava v Transit Display a myslím si, že ta tiskovina zajímavá, protože shrnuje těch pět let i v tom, že jsou tam vypsány všechny úkoly manifest ateliéru, který by bylo dobrý, možná by Petr něco citoval, protože tady jsou vlastně většinou studenti střední, nejsou střední. Mají prázdniny. Mají prázdniny. Přišli, některý přesto přišli. Jo. Je to překvapující, jak jsi dorazil. No jasně, jasně, tak ty jsou nejlepší. Ne? Ze všech, teda. Na světě. Takže vznikla tahle ta krabice a možná bude dobrý přečíst něco z toho manifestu, jo, jestli můžeš to, Petře, tak... Já jenom ještě, tak neprodal v tom smyslu, že je to prázdná krabice a ona má vlastně dvojitý dno, je to přesně takový ten ostrov pokladů, přijdete prostě na ostrov pokladů, že jo. Teď nehrajete vlastně vůbec nic, ale vůbec se nevšimete dvojitýho dna a to je ten okamžik, kdy vlastně najednou objevujete ty největší poklady, že tam třeba neleží jako zlatá cihla, ale tam třeba nějaký kus třeba sílu, protože jste úplně vyhladovělí, že jo, tak jste rádi, že tam není to zlato, ale tam ten sílu vlastně, že to má stejně takový terapeutický efekt. My jsme, protože máme rádi japonskou kulturu a nějaké ty automaty na kalotky použité a podobné věci, tak jsme nevolili variantu česko-anglickou, jak by se nabízelo, ale ten katalog vyšel pouze česko-japonsky. My to taky pečíme jako překladu našeho japonologa, důsledně jako předložení a Japonu. Tam pořád to je v Japonsku, jsme tady ještě nebyli. Ale v podstatě to, co řekl Lukáš, vlastně je to takový sumár, když jsme se dohodli, že ukážeme vlastně všechno úplně. To znamená, že tenhle ten katalog, který když někdo vyhraje, že to je jako, to se nezmíní, to se zmíníme, tak vlastně získá sumár všech zadání úkolů za 6 roků. Za 5 vlastně. Ten rok jsem si přidal, to by bylo jako zajímavější asi a v podstatě tím pádem jako získá asi přehled o tom, co tam se tak jako rámcově asi může v tom ateliéru dít. Na tom videu, který vypadá, že tam je DVDčko ještě obrovský, a my jsme každý semestr vlastně dokumentovali pomocí různých záznamových jako jednotek a to byla strašná spousta materiálu, to video má to asi 8 hodin. Takže jo, jako už to vidíte, že prázdná krabice, na první pohled poměrně malá, ještě navíc s tím příběhem, který řekl Lukáš, ale přitom, no, 5 roků prostě zadání, 8 hodin jako DVDčka a asi 6 plagátů, jeden lepší jak druhý, jo. Takže takhle je to prostě nadspané vlastně právě. A my jsme vlezli do toho prostoru té školy, byli jsme úplně po nějakých 110 letech se otvíral nový ateliér vlastně, protože tam ty ateliéry nějakým způsobem navazují vlastně na sebe vzájemně. Jako když jsem teda postupně, tak to nebylo úplně na zelené louce a tak jsme si tak jako naivně vytvořili takový manifest, což samo o sobě je taková trošku archaická vlastně věc, která je spíš pousmání a přesně takový manifest jsme vlastně vytvořili a dali jsme si v něm tak jako velký cíle, který jsme nevěděli, jestli se vůbec budou schopni naplnit, s lidma, který jestli nevíme, jestli vůbec vlastně existují, že máme na ně velké nároky a podobně. A v podstatě za těch 6 roků jako zjištěme, že se něco událo a událo se to podle nás jako správným směrem. Já vám to něco ukážeme, tady něco málo, ale zase, jak jsem říkal, není problém středu věcí najít, vyhledat sám. A existuje na tom ostrově pokladu spousta pokladů. Když jsme nějaký malý promon do Prahy, to kousek, tak my každý týden máme od 10 hodin, myslím teda dopoledne, takové jako místo kávy nebo místo cvičení u okna, tak máme nějaké prezentace vlastně ateliérových buněk, jak tomu říkáme. A jestli jste tak jako trošku z oboru, tak vlastně jsme zjistili, že za těch 6 roků na to přímo na půdě ateliéru vlastně nebo minimálně na nějakých různých stážích se by to vytvořilo přímo, nebo prostě dále dohromady skupiny, které třeba jsou právě těma zprávama vlastně o tom našem oboru, co se děje teď, zrovna dnes byl právě 25.10. Je to aktuální, jsme různě v Garsi, bude okolo, což je taky taková jako skupina, která rozhodně zanechala stopu nejenom grafickým designem, Mutanta, Lukáš je zástupce kolektivu, což věřím tomu, že v tom oboru taky jako řekne hodně prostě a tak dále, máme tam prostě lidi z Advanced Design, Magio a tak dále. Prostě vznikla asi 16 různých jako buněk, což je taky taková jakoby současnost, že dřív třeba hodně často byl grafický designer takový smutný chlápek, který seděl někde v nějaký cimře, tam byla hrozná tma a tam úplně se navrhoval, co nikdo nechce. Jo. A teď se to vlastně otočilo tak, že jeden chlápek bývá málo kdy, hodně často bývá kolem dokola těch lidí světlo,
a dokonce posílají faktury, no, co bychom chtěli taky vlastně, aby bylo takový standardní výbal, vlastně, že to není nějaká dokončená činnost, ale že tady ti přináší nějaký pohled na nějaký obor a ten nějaký způsob, nerad používám často jako posouvají nebo dělají ho jinak, ale o to nám vlastně jde, aby ten obor nějakým způsobem vlastně dechal, aby neskončil právě těch černých čtverečcích a aby ty lidi přemlouvali vedení měst, že není nutné dělat logo na každý město nebo na každou vesnici, ale že existují nějaké tradice, na které by to navázat, což taky dělají lidi, kteří tu práci nemusí vzít a můžou třeba udělat takovýhle kouzlo. Tak já vám teď přečtám takový krátký kousek z toho manifestu ještě. On je poměrně dlouhý, takže pak jenom kousek. Máme silný pocit, že by škola měla zůstat otevřeným prostorem pro realizaci ideálů, prostorem pro intelektuální manipulaci, intenzivní aktivitu nebo vražednou upřímnost. Nikoli reklamní agenturou na akademické půdě. Blá, blá, blá a tak dále. A tady máme... Jo, obecně nám chybí, a to nejen v oblasti grafického designu, silné osobnosti, elektrizující magnety s vizemi. Cítíte to nadšení takový jako skoro až... Já vím, jak jsem taky napisal. Jako Majakovský je to psal trošku, jo? A to Majakovský, že už je 200 roků pryč. Jako. A chceme se zaměřit na ty, kteří přirozeně se pohybují v oboru, mají hlubší znalosti a tak dále. Prostě hledali jsme jako lidi, kteří jsou silní a vůbec vlastně nevěděli, jestli třeba vůbec takové lidi existují. A co tady máme? Máme takový kliníček, který máme. Vizuální kliníček, pro které platí. Řemeslo je předpokladem, experiment podmínkou, risk nutností. Jo, což se samozřejmě daří tak naplňovat jako různě. Dobře a někdy špatně. Já si můžu ukážit, když třeba přijde do pár nějakých. Já vám řeknu třeba jeden z takových úkolů. Máme třeba systém, kdy my máme za semestr třeba 60 úkolů, anebo jeden. Jo, že se snažíme vlastně měnit jako rytmus, dostávat ty lidi do nějakého stresu, a nebo jako do pohody, což funguje dost často podobně, jak jsem zjistil, a pak jsou se schopni vystresovat ten poslední den, mají něco odevzdát. A třeba děláme nějaké cvičení typu, že lidi nevím, třeba kreslí logo po paměti, jo? Takové ty věci, které jsou jako fakt až atavistické, že vlastně 10 000krát člověk jde kolem Coca-Coly nebo ji prostě pije a potom najednou ty lidi vytvořili fakt neuvěřitelně jako hybridy, že vlastně nemají ani vizuální paměť, že nemají věci, které jsou úkol primitivní a vlastně strašně rychle zapomínají a ztrácejí je. Ty úkol byly možná spousta No a já ještě bych to vlastně řekl jinak z pohledu jako toho studenta, když ten ateliér začíná, vlastně Petr to říká jako takovou jako samozřejmost, ale opravdu samozřejmost nebyla, jo, na školách vlastně třeba Petr se Štěpánem byli jedni z prvních, kteří vůbec zavedli téma jako workshopu vůbec, jo, že vlastně je důležité, že u nás v ateliéru zadává nějaký úkoly jako Petr a se Štěpánem teď Petr. A vlastně jsou tam ještě hodně hostů, jako vždycky chodil. Myslím si, že je strašně jako důležitý na škole udržovat nějakou pluralitu i v tom, že tam nesedíte jenom s tím vedoucím, ale že ten vedoucí funguje takovým trochu manažerským stylem, že na tu jako akademickou půdu tahá další jako lidi, kteří něco jako sdělujou. Takže tady vlastně bylo, já nevím, jsme přečetli něco z těch zadání, takže třeba nevím, bylo vytvořit vizuál divadelního festivalu z Lombas, ale vlastně pak tam třeba jako v kontrastu se asi mi nedá najít nic jako vlastně. Potom byl třeba lifestyleový magazín s Michal Nanorou, byl hezký workshop, jako který běžel přes semestr, když Michal Nanorou, znáte ho asi? Nebo co? Neznají. Kolik vám je tak jako roku? Nebo zajímá by se věci. Tak potom třeba vlastně Adam Macháček, designer, proto padají ty letadla. A Michala Noru zadávali zase téma interview. Adama Macháčka znáte už designera snad, ne? No vlastně, oni jsou ty studenti. Dozná Adama Macháčka. Dozná Adama Macháčka, jenom tak z legraci, dozná Adama Macháčka, už jsme věděli, na jaký úrovni se pohybujeme, tamhle vzadu i někdo. Tak jsme dva, to dobrý, dobrý ho všichni. Tak jo. Tak znovu, co je to grafický design? Ne, jo, takže takhle vlastně vznikaly nějaké různých zadání, bylo třeba téma workshop s Adelou Svobodovou na téma titulku. Potom v podstatě jsme měli s Milanem Mikuláštíkem, takový jako z Guma Guar, že jo, anarchista prostě, jako člověk, který všechno, bořič všeho, prostě, tak jsme měli workshop s ním ve škole. Myslím, že to je jako důležité, že ty zadání se střídaly. Potom jsme měli třeba kresbu nosem, začátek semestru začal tím, že Petr po nás chtěl, ať kreslíme nosem.
A střídají to i třeba soutěže na vizuály a nějakých kulturních akcí nebo něco takového, takže vlastně jako je to docela pestrý. No, potom byla téma, myslím, že to bylo taky jako typický pro ten ateliér, že když se řešilo téma kapely, udělat vizuál na kapelu, tak Petr vlastně chtěli se Štěpánem, aby jsme udělali i ty písničky vlastně a jako celou tu kapelu jako nějak iniciovali. Což je, myslím, že je výborný si zkusit. Stejně jako u kolu taneční konzervatoře Duncan jsme všichni povinně museli 2 minuty tančit a natočit to na video. Myslím, že to jako vlastně nemusí to znamenat vůbec nic, které na nepraxi. Právě ty agentury tak často o tom lžou, že jezdí na ty exkurze do firem a všechno se odehrává jako strašně jakoby inspiračně a pak se to vypadne ten čtvereček právě. Ale myslím, že to jako zajímavé si zkoušet hlavně jako na škole tyhle věci. No. Takže jo, tolik ty úkoly asi. No. Ono bylo možná jenom důležitější, když se nechali potom založit výtvarné skupiny a třeba někde byly daleko zajímavější než ty současní, které fungují na výtvarné scéně a volné umění. Je to zajímavé vlastně se nořit jako do nějakých různých tematických okruhů vlastně a třeba ty kapely. Samozřejmě nikdo z těch lidí, který tady u nás jsou, nebo kromě jediného člověka, který vlastně dělá muziku přes kompy, tak vlastně neměl žádnou zkušenost jako hudební. A už jenom to, jako to se pak zkuste třeba doma jako zpívat před tetou, že jako, takže se pak donutili vlastně, což je takový ten model jakoby donucovací v dobrým slova smyslu, že v okamžiku, kdy budou schopni zpívat před tou tetou a před sestřenicí s bratrancem, takže už může téměř dělat cokoliv. Jo. A přijde vám vlastně důležitý, že jinak to byla ta práce jako klasický vlastně vizuál, že ono tady vám ukáže vlastně pouští nějaký tance, které vznikly, jo, takže nebyly to nikdy heroické věci, byly to jako intimní záležitosti, taky jako klidní, třeba nějaký kontemplativní, jo, ale že vlastně se snažíme navštěvovat i různý jako obory, co nám přijde vlastně strašně důležitý, aby se ty lidi otevřeli vlastně jako kulturnosti, to zní úplně hrozně široce, ale třeba tady evidentně něco Matěj volí, že jo, to je vědět, že tam něco z rukama má asi něco, ale že u těch kapel třeba se stalo i to, že vlastně dva lidi v podstatě pochopili, že vůbec žádný grafický design dělat nechtějí a přišli, jeden přišel na film a druhý přišel na muziku, jo. Takže i to, že třeba se otevřou takhle dveře a že najednou ten člověk měl fakt jako rok na to, aby složil skladbu, tak nesložil jednu, ale udělal to si komplet nějaký set, který si tady jezdí, jmenuje se 1-2 v jednom, udělali spoustu klipů, skvělých věcí prostě a víceméně teď se vlastně jde jako živí možná líp jako muziku, než tady obrázkama do nějaký města. No, máme tam nějaký, tohle takový třeba Matěj byl v prváku, bylo vidět, že ještě hledá ten výraz, je úplně neví, no, a on neví dnes, bohužel na třetíku, že a neví to pořád, ale byly tam vlastně hezky, i v těch kapelách vlastně vidět takový to pokrytí, jakože někdo se pustil taky jako kitchen folk, jakože ta si vzala prostě košili naopak a šli po cestě, po ulici, někde to začalo pršet. Byly tam taky fakt úplně jako romantické věci, ale zároveň to je jako jenom vlastně vstup do jako korporátu klasického vlastně jiným způsobem, protože ty lidi museli udělat vlastně vizuální charakterní kapely, museli navrhnout, jak se jmenuje, že jo, udělat tu skladbu, ten text, jako to jsou jako složitý věci, které vypadají takhle jako jednoduše tady teple, pěkně, ale kafe tady na stole, že jo, a tak, ale je to fakt jako těžký doporučení, že někdy zkoušet založit kapelu, jo, to je jako žádná sranda. A dobře, tak to je asi tak jako rámcově tady k těm úkolům, které budou tady velká řada a vlastně si se uvědomuji sám teď, že to, co jsem říkal v laboratoři, jakože kombinuje nízký s vysokým, tak se přirozeně přeneslo i do ateliéru, že opravdu, jak říkal Lukáš, žádné jakoby komerční vlastně zakázky, dobrým slova smyslu, jako různý to festivaly, prostě hudební, filmový a podobně, Fresh Film Fest a tak dále. A vedle toho opravdu se krtí nosem a bylo zajímavý, vlastně jednak se tam objevili, jo, je to logicky, že kresba nosem nemá znamenat, že by ty lidi měli objevovat něco, že mají nos, nebo že s tím dá prostě kreslit, ale my spíš jako se snažíme, bude to znít hrozně příče tady pro pana ředitele asi, ale zbavit se těch lidí ze střední školy, tak je toho sajetu, který se přinesou. Takže oni jsou jakoby naučení vlastně všichni dělat to samé téměř, ale spíš to samé. A třeba jenom ty přijímačky nosí vlastně pořád ty samé plakáty, nikdy nepřinesou jakoby to, co dělají vlastně sami, co jakoby baví. A je strašně zajímavý jako vidět člověka, který poslal drum and bass a pošlo vám jako plakát na festival Polky, na který nikdy nebyl, prostě vůbec to nezajímá. A
ale mám to strašně vážný obličej, mám třeba se dotkl dredu na hlavě prostě a vznikne takový zvláštní, jako stoká, zvláštní situace, kdy člověk tohle typu přinese pak úplně jiný a nemá to vůbec žádný vztah. A když se tato už to jako přineslo, tak že to dělali ve škole. To jsou takový fakt zajímavý mikropříběhy a my se vlastně snažíme těhle jakoby kliše vlastně co nejdřív zbavit. A třeba kresba nosem byla přesně taková ta očistná lázeň, kdy vlastně ty lidi byli úplně v takovém stresu, kdy jsme jako nikdy neviděli. Ty největší jako mástři, který prostě zažili druhou světovou válku téměř, tak v podstatě se najednou složili a vůbec nevěděli, co s tím tématem třeba dělat. A už jenom to, že šourá někdo nosem prostě po papíře, je úplně intimní magie, jako, kterou zase doporučuji jako všem. A když to zná být jako úplně potěuchlý, tak je to strašně očistný, jo? Že najednou ty lidi se daleko snáze jakoby seznámí v tom týmu, který se proměnil nějakým způsobem pořád dál. Tohle je třeba že to je vlastně pro Adler v něčem taky specifická věc, že je to zajímavý, jako někdy těžký ten prostor opustit, takže já jsem nějak v platě jako mi 30, jo, takže je to i jako negativní zkušenost, ale jsem taky takový případy, co dva roky opustí školu, jdou někam jako do praxe, nebo mají spoustu práce, jsem studiu, což vlastně teď jako úplně bizarní situace, protože, ale no, je to taky jako znamení toho ateliéru, že tam hodně lidí tak jako polo přesluhuje, ale myslím si, že to právě dobrý na tom to uvědomění, co vám ta škola dává. Vždycky to všude říkáme, ten titul v našem oboru vlastně neznamená prakticky nic. Nikdy se vás nikdo nebude ptát, jestli máte magistra. Naopak to může být na obtíž, když přijdete do agentury, když přijdete do nějakého kreativního jako studia, nebo když chcete založit studio, kde se vás nikdo neptá, jestli jste magister. To nikoho nezajímá, každý chce portfolio. A myslím si, že to je jako dobrý. Vlastně my, já nevím, jestli to někdy vůbec jako dostudujeme, nebo jestli to vlastně, teď už musím, ale vlastně je tady jako důležitý moment to, že dobrý z té školy si opravdu brát, co potřebujete, ne? Takový ten systém, že jako v 19. nastoupíte, ve 24. odejdete a vlastně jste všechno jenom jako dělal na půl, jenom jste na večírkách, školu jste bral na půl, všechno jste obsal, ty projekty jste dělal na půl, ale jste magister. Tak to je vlastně jako problém, myslím, že je lepší nebýt magister a mít 3 roky intenzivně na té škole, kde tím opravdu jako žijete skoro jak sekta a vlastně máte opravdu pocit, že to bylo intenzivní ta škola, jo. Takže, a nedoporučuji to, mám s tím spoustu problémů vlastně jako v životě, ale je to jako myslím cesta, jak studovat v Čechách vysokou školu v tom rakousko-herském systému, který tu máme, těch 5 let, jo, že to chirurg 5 let musí studovat, že designer, co by studoval 5 let, si myslím, že jo. Ale to je jako na nějakou úplně jinou diskuzi, no. Takže Jirka tady, třeba, no jako, vždycky nám třeba vyčítají vlastně, když nějakým způsobem jako třeba prezentujeme ty hraniční věci, protože to se dá brát jako určitá hraniční věc, je to vlastně, Jirka třeba udělal klasicky jako vizuál na Duncan Centrum, ale zároveň prostě měl udělat nějaký svůj tanec, což je tohle, jo, a Jirka Kovalinka je z vlastně z Davidského divadla a vlastně u nás je to na nějaký další škole. A je to opravdu jako zajímavé, že třeba ty lidi, a jo, tím chci jako říct, že nikdo se nenarodí jako a se probudí, že jo, řekne, já chci grafický design, to vlastně není vůbec nic, to nikomu jako nedoporučuji vůbec, jo, abyste tuhle tu úhu jako měl v sobě, ale že prostě mnohdy fakt často je zajímavý vlastně, když tam vstupují lidi, kteří ten obor jakoby nějak potkají a tím ho samozřejmě dost často jsou schopni nějak posouvat, jo, a přijde mi, že je vlastně strašně důležitý, je průměrných věcí obecně v politice, jako obecně v životě, v kultuře, je strašná spousta jako průměrných věcí. Ale máte třeba krásný barák tady, že, který je poměrně radikální, který je poměrně jasný, v rámci toho, že s tím byly samozřejmě nějaký problémy, že, tak dále, ale prostě vždycky nás nějakým způsobem zajímalo, speciálně v tom školství třeba, že takový ten rakousko-uherský model, jak říkal Lukáš, tak je prostě něco přežitý, že už není jako, že už někde jste nějaký pan učitel, který stojí na nějakým piedestalu, tak má obrovský fousy prostě a má čepici, bromburaka, já nevím, co prostě a sežral jako všechno moudro světa. Prostě, speciálně na ty vysoké škole v podstatě se dost často ta role jako obrací. A není to nějaká jako nezodpovědnost s nějakými pozice, nebo že bych neměl sílu těm lidem jako rvát nějaké svoje myšlenky a svoje nějaké cesty. Ale přijde mi to, že to je daleko přirozenější prostor pro otevření nějakého procesu v hlavě, že, těch lidí samotných. Protože proč já bych vnucoval něco, co si myslím, že je pravda, což pravdou dost často vůbec nebývá a navíc ty lidi hledají sebe a ne mě, že jo. Takže i v tomhle se ta role jakoby obrací a znovu říkám, není to nějaký nezodpovědnosti mý, ale
skoro mám pocit, že naopak, že jsem strašně zodpovědný vlastně v tom, že utírám ty lidi a nedělám tam frajírka jako sám před sebou, a to může být jako důležitý vlastně model. Je třeba taky věc, která není úplně, jak jsem pochopil, běžná v ateliérech, děláme vlastně projekce, každý vlastně konzultace jsou na projektoru, každý, to je Eva Hanzalová, a každý vlastně student mluví jako především, a to jsem jako zjistil, že pro mě je úplně běžná věc, ale jako dost často se lidi budou přinášet nějaké jako kliše vlastně v tom, že pracovat se dá jen způsobem ze šeptání, kde něco v rohu s tím jako profesorem a teď nevíte, jestli mu strká nějaký prachy někam do kapsy, nebo co to vlastně jako je, jo. A fakt se snažím vlastně i v tomhle být jakoby otevřený vůči sobě, že ty lidi jsou nucení potom najednou jako před těma svýma mámama říkat ty věci, které jsou třeba nepříjemné, někoho kritizovat a tak dále, ale prostě jedině tak myslím, že může být nějaký jako přirozený vlastně vztah a nějaká jakoby důvěra i vzájemná, i když samozřejmě s tím rizikem, že já jsem nabral průmý exotik, který vidíte Marka Arenberga, tak se znamená šoulá tady na tom na půdě. Ale což je vždycky obrovský riziko, protože lidi, jak jsou osobnosti, tak se vedle sebe nesnesou, že v okamžiku, kdy máte takové osobnosti 22, tak je to jako na léčení téměř, jo? Ale musíte s tím jako nějakým způsobem pracovat, tam se přirozeně vznikají nějaké skupiny, jako tady právě jsem nějak popsal, že některé skupiny, které vím, že vlastně některé lidi spolu nikdy dělat nebudou, ale tak to nebylo nikdy, že by vlastně všichni byli jako kámoši na celém světě, ale přijmi to vlastně důležitý, že tam naopak jsou lidi, kteří spolu mnohdy nemají třeba nic společného. Třeba tohle je zrovna Jolana Sikorová, která přestoupila od Jirky Davida vlastně úplně čistě z volného umění. Já bych to na její příběh krátil, ona stojí venku, pokud se nepletu asi půl hodiny a začne tancovat v okamžiku, kdy je fakt jako hodně velká zima a ten tanec spočívá jenom v tom třasu té ruky. Jo. Ale zase, tohle, co vám jako ukazujeme, jsou fakt jako nějaké jako extrémní cesty, kam až třeba ten vizuální charakter, tvorba nějakého vizuálního estetického výstupu třeba může vlastně dojít a je to vlastně opačný model, než když člověk sedí jako u bílého papíru a teď má pocit, což může být ta obrazovka toho monitoru, a má pocit, že se najednou něco jako stane, no. A on se vlastně dost často nestane vůbec nic, jo, protože dostane nějakou zvětšnou depresi, že se nic nestalo. A my se snažíme to otáčet vlastně v tom, že vznikají různé jako procesy, u kterých se 100% vždycky něco stane. A to může být impulzy, které přicházejí vlastně z jiné cesty a logicky prostě potom i ty výstupy, které jsou těma výsledkama, tak jsou i jiný, než je, znova říkám, černý čtvereček, mě přijde pro město jakoby největší synonymum takový určitýho jako bohabujnosti a zla zároveň, že to je něco prostě, co je strašně alibistický, co vlastně jako sežere všechno, ale zároveň vlastně nic, nepouští to na žádný tenký povrch, prostě má to takový svůj jako jistoty. Jo. Že to myslím, že takový charakter takový, že se snažíme jako dostávat do věcí vodinu, a pokud se na ní dostanete jako vodinu, tak logicky často ty výstupy bývají zajímavější přesně z těchto důvodů, že vlastně ty lidi si hledají z jiných oblastí. Nemusím to říkat ještě zrovna, ale prostě jsou to nějaké story, které pokupují, které nějak jsou schopni vlastně vstřebat. Jenom to já teď nemám ten odhad, pan kameraman, jak dlouho mluvíme? Ne, mě to zajímá. Hodina. No tak, jo, tak ještě těch pět hodin. No mě jenom zajímá jedna věc, jako důležitá věc, která je součástí toho katalogu, byl vlastně spolupráce s Adamem Gebrianem, který asi vy, tak další test dozná Adama Gebriana. No, tam na někdo ukazuje, no to už je to lepší, no tak. No tam je dokonce kolega nějaký, že architekt, tam vidím v nějakým průseku. Ne, ale je trochu podobný, ty brýle má černý, ale... No, a tak... No ten otoček, ne? No, tak jako je důležitý na tom to, že on dá taky jako taky moc hezký intermezzo do toho katalogu o tom, jak se dělí jako školy na špatný a dobrý. Je to tak jako hezky, jako vlastně jeho stylem napsaný, tak jako trochu překvapivý a myslím, že tím by možná mohla začít nějaká diskuze. On vlastně ty školy dělí tak, že říká, že jako kvalitu školy poznáte vždycky na konci přednášky, že na špatných školách se neptá nikdo. Na průměrných školách se ptají ti pedagogové, aby zachránili tu čest. A na výborných školách se nedostanete ke slovu, jako jo. No a tím bychom mohli začít nějakou diskuzi. A žádný stres, jako... Jo, nemusíte zachraňovat, tady nejste jedna instituce.
Ale myslím si, že by bylo i zajímavé, že jsme už dost věcí ukázali, řekli, tak jestli máte něco vy, ať vás to tak jako nenudí. Nebo nenudí, tak to vychází. To jsem moc negativní, jako no. Než to přijde, jak ještě tohle Lukášův tanec, jo, jenom. Lukášův. To je jeho žena. Jo, je to manželka. Víte, jak se tam jako takhle... No to bylo jenom, že jsme měli dělat vizuál, já si říkal, že vlastně ten člověk si dělá vizuál té konzervatoře taneční definuje toho tanečníka, takže jsem definoval hlavou toho tanečníka. Je to taky třeskutý koncept, jako na bubenské, natočený, krásný funkcionalistický prostor. Abyste měl dotaz, ne? Jenom jsem si analogičně končili si to své bourání otázkou jako ambice a další plány, tak pojďme tak začít. Já jsem to už říkal, tak si to puste. Já jsem ho právě slyšel. Ale tak mě to zajímalo, jako, že to mě zajímalo. Tak. A teď to myslíte jako, co mi vás zkáče? Já školou. Jo, se školou. Co jako chystáme do budoucna? No hodně toho máme, no, chystání to. No. Ale já myslím, že asi nejkompletnější je to, jako včas skončit, jo? To je asi hrozně důležitá prostě věc, jo? Protože nám třeba ve škole spoustu matadorů, který přetečou nějaký zvláštní jako věk, kdy už vypadá, že jsou součástí toho inventáře, že prostě by to mají ty funkci jako spojení s tou stěnou, jako od kotěry ještě tam, nebo něco se tam prostě děje takového magického, a že vlastně nejsou schopni odejít vůbec. Jo? To bych třeba hrozně nejde, aby se stalo, a že doufám, že ta zpětná vazba vždycky bude právě ze strany těch studentů přesně takovou, jako možná já se jim snažím jakoby namízet, jo, protože, což je někdy samozřejmě jako taky dost komplikovaný vlastně, že v okamžiku, když se vy člověku jako otvíráte, tak to neznamená, že se to děje to samé z druhé strany a může to mít různý komplikace i těch vztazích samotných, když si jako popsat, máme fakt jako psychopaty obecně, jako, sorry, jo, a už to, že samozřejmě složitý vlastně v tom fungování, tak takže já se třeba lidi jako nedrží takhle ani od těla, jak se říká, jako na akademické půdě, jo. A mně přijde, že to je něco, co mě není vůbec vlastní, ale je to prostě riziko samozřejmě, jo. Protože máte potřebu nějaký výkon od těch lidí, máte nějaké pravidla hry, které jsou nastavené v rámci nějaké akademické obce, že jo, nějaké prostě procedur, které ty škole fungují, takže to sebou nese nějaké rizika, ale začal jsem o tom mluvit hlavně proto, protože doufám, že ta zpětná vazba, a bude to asi těžký, tak jak to bývá, ale že je nutná prostě pro to, aby člověk viděl nějakou reflexi, jo? Že já si strašně snadno jako sežrat sám sebe prostě tím, že ten obor nějaký vás vám prostoupí jako dnem a nocí, že jo? A potom podlehnete tomu, že to je nějak důležitý hrozně, a tak to bych rád jako měl nějakou vazbu těch lidí vlastně, že už jako všechno prostě bylo řečeno a že další flek už prostě tak nebudeme a tam plakát nějakou věc. No to je taková moje budoucnost. A není naopak jako vlastně trošku nebezpečný, protože nutně vlastně vzniká taková adorace toho guru, že? Protože teďka vlastně ten scénář vaše materiálu je vlastně velmi přátelský, partnerský. Není to najednou obtížnější pro toho studenta vlastně poslat do háje toho jakoby svýho kamaráda, než naopak, když tam je trošku odosobněná hranice mezi pedagogem s těma fulsema přirozenýma ke zdi a tím studentem, který ho furt vnímá jako učilo autoritu, ale stejně tak stane mu to dovou je vlastně odstoupit z toho prostoru a vlastně ho... No vy jste použili dvě slova, že úplně rozdělil typu kamarád a guru, jo? Tak to je otázka spíš na Lukáše než na mě. Jo? Tak to tedy pro mě kamarád. Já tak guru taky. Kamarádu guru, ty jo. Ne, tak... Já myslím, že je to vlastně výborná příprava na praxi, nebo na praxi. Já jsem vlastně třeba před Umprunkou studoval ještě jinou školu a předtím ještě teoretickou školu a tam jsme měli na politologii pana jako docenta Holzera a ten vždycky kreslil nějaký obrovský Hakenkreuz první přednášku na tabuli a říkal, že na akademický podě by se lidi měli bavit jako úplně ovšem naprosto upřímně. A myslím, že to, co jako dělá Petr se Štěpánem dělali, tak je to vlastně samozřejmě, že absolvovat někdy konzultace je fakt, že třeba někteří lidi odchází třeba s pláčem nebo na tom tramvajovém ostrovku si uvědomí potom na ty staroměstí, že se tam vlastně dělo něco fakt jako, ale myslím, že je to důležité číst mezi řádky, protože ten obor potom je o tom, že jenom neustále sedíte před lidmi, kteří vám třeba říkají,
je to fakt super, kluci, děláte na tom 3 měsíce, ale ukázat se to na kozma manželce, jestli to nelíbí, takže jako končí celý orientační systém baráku za 500 000 třeba, jo? Nebo vlastně musíte neustále v té praxi narážet na dost jako specifický prostředí. A tím myslím, že jak Petr někdy ty věci vlastně i extremizuje, jako pozitivně, tak myslím, že to je dobrá příprava, že tam vlastně člověk nemá jakoby ten odstup k té autoritě, ale vlastně musí si ho hledat sám si vytvářet nějaké hranice toho, uvědomit si, kdy je opravdu dobrý třeba to studium přerušit, že Petr jako nás nevyhazoval, ale jak jsme tam dva jako dobrovolně přerušili vlastně studium, kdy si třeba sám uvědomíte, že už tomu nedáváte tu, ale jo, někdo může být jako drzej, může tam být jako všichni, nevím, je to, myslím, že je to hlavně dobrý v tom, že si opravdu je to vysoká škola, hledáte si svůj postoj k věcem prostě, no. Už vás nikdo netlačí, jako, no. To byla pěkná otázka. Já nemám otázku, ale jenom takový zajímavý, úplně z jiný pohledu, teď ne jako ředitel nebo jako učitel, ale jako otec, to vám myslím, že vaše skutečně ateliér je velice přátelské. Že jednou dcera přišla doma, vyprávěla mi, že byla na klauzurách a byl tam ten wigwam, který teď poprvé tady vidím, a že tam jako dala ruku a někdo jí teda podal a tak dále, což bylo takový asi to moto. A dokonce jsem jedním vašim studentů se teda zpřátil, že si napsali telefonní číslo, detaily neznám, jako otec pak dál, ale jeden z těch vašich, myslím, že někdy z Teplic, to je ten jediný, mi detail mi prozradila, váš ateliér je skutečně přátelský. A vaše dcera? Ano. Studuje v Plzni? Ano. Jo. Já to jste vy. Ježiši. Ano. Já jsem ženatý. Já říkám, neznám detaily, ale skutečně, já jsem to nevěděl, že to jste váš ateliér. Jo, ona si vybrá po mě, už jo. Dobře. To si to vykupilo. Je čestnej chlap, to se k tomu. No, to je fér. Takže ho moc pozdravuje, tatínek. Skutečně atmosféra na vašem... Takže nic to tady... jenom... Já nevím, já to jsem radši nevím, jako, já neznám detaily. Je lepší. Ne, Big Mom, to je myslím, že dobrý, vlastně dobře, že jste to zmínil, třeba to je takový zase jako nějaký modus, že my jsme vlastně byli oslovení Vlomazem, nějaký festival jako pouliční vlastně a samozřejmě se jako očekával, že co bude dělat grafický design, že udělá nějaké plakátky, že jo, pozváčičky, nějaké samolepčičky a takové jako věci, jo, a pozadí nás spíš zajímal ten prostor a nějaká interakce vlastně s tou ulicí, možná to, když to třeba najdeš nějakou připomenutí, pustil to tam, no, a vlastně přesně šlo o tu interakci toho typu, jak jste popsal, že ono to mělo, tam teda bohužel se původně vysvětluje kyberneticky a že to bude opravdu jako ze stavka prostě část jako taky jako ruční věci a zároveň nejnovější technologie. A nakonec se skončilo vlastně tak, že tam seděli chudáci dva lidi vevnitř. Jo. A přesně jak jste říkal, tak my jsme měli takový manuál vlastně na to, co mají přesně dělat. Jo. Nevím, jestli to dobře je otázka, ale víme, že teda někdo tam podal ruku třeba, že to bylo ještě v té dietní podobě, ale víme o nějakých větších zvěstech, co se tam jako děli, co si tam podávali a podobné věci, ale to asi se tam ještě kamerávka se tam. Ale bylo to vlastně o zvuku a vlastně bylo nějaká intervence jako do toho prostoru. Tady třeba to je takový jenom krátký klejníček vlastně. Lukáš tam trávil taky jednou, tak já mám předám. Na starý roky, to je taky tím, myslím, že pro ty studenty zajímavý, když tam jako tráví taky ti třicátníci ten čas, že to je vidět už ten rozdíl, jak k tomu přistupujeme, jo, jak vlastně my, když už máme třeba rodiny, jako mraky práce, tak tam jako to dodržujeme a 20letý spolužáci tam třeba vůbec nechodí, že zaspí, že se mě jako z kariéry, já jsem tam seděl celý den, potom jsem tam pracoval a to je ten, myslím, moment, když dlouho nikdo nešel, tak jsem vždycky vyhodil dýmovníci z toho. Jsme tam narušili nějaké představení, nějaký performance street, ale vlastně, jo, tak jsme tam seděli a dávali si ještě lidem fotky nějaký do ruky, koláčky někdo upekl, nějaký petardy ještě jsme dávali, jako spousta takových... Spálení petardy. No, to ne, ale... A pak už se tak jako večer už se líbali ruce nějak, no už to bylo jako jak se pnělo, tak to nabral vlastně spát. Zase jenom vlastně pro to jako dokreslení zase jde o to, že vznikne jednak jako v rámci diskuze, že vznikne takovýhle projekt, samozřejmě si musí přijít někdo konkrétní potom na kanále, ale je to nějaká jako týmová vlastně práce. Jestli si všimne, ten video vám je popsaný písmem, textem, takže máme jakoby obsažený ten obor, že jenom chci jako říct, že to jako vypadá zase jako nějaká fantasmagorická jako krychlička prostě odložená u kostela, ale vlastně je to
když to brát jako zase na akademické půdě, to nějaký prostě proces, kdy se člověk učí pracovat nějaký jako týmu, musí se s nějakým způsobem jako dohodnout, používá nějakou technologii a vlastně vytváří jakoby fakt klasický vlastní korporát, protože ten vám měl svůj nějaký vizuál, teď jsou třeba vlastně plakáty, které se letuje po ulici, že jo, to nějaký svůj zase jako spot vlastně, který se posílá a tak dále. To znamená, je to vždycky, a není to jako vymýšlené jako expos, že říkám, aha, taková krabice, co bychom tomu říkali loukové. Je to prostě naopak, vždycky to je tak, že ta myšlenka jako toho, že existuje nějaká týmová práce, a jak jsem řekl už jako jednou tady, vlastně grafický design dneška není o nějakých mysticích sedících v rohu samotný, kde přítmí, ale o nějaký spolupráci, to je ten kluka. Jo, to je ten kluka. Dnesky si vyvedal. Ne, tak takový jemný, opravdu. Ale, jo, že to je o nějaký jako... A toho neviděl, že to je? No, ještě. Ženský má instinkt, je fakt, to prostě. Učička musela být jemná teplá, tak mám určitě. Ale že vlastně je to úplně nějaká jako týmová spolupráce. To z nás nějako taky zatmíne, to je z nějaký managerský prostě příručky, jo, ale ten náš obor zatím je pořád tak jako kostnatý, že opravdu spíš je to těch solitérech, kteří mají pocit, že mají nějakou tu svoji vlastní jako pravdu a založit je obrovské jako studia. My se třeba snažíme mluvit ten opačný model vlastně toho, že ty lidi jsou sice osobnostma, ale zároveň vlastně se musí vlastně učit nějakým způsobem komunikovat s lidmi, kteří jsou třeba mnohdy stokrát silnější a zajímavější než oni sami a že tady jsou boje vlastně, no, sám o sobě. Já myslím, že hlavně je to trénink taky jako na reálnou praxi, kdy v podstatě myslím, že ty vysoké školy předtím, nebo ještě spousta těch vysokých škol se týče grafického designu, chce vychovávat lidi spíš jako DTP a mají to rovnou napsané v tom konceptu, jo, aby se jmenovala software a tak. A já myslím, že to je jako velmi špatná cesta, že vlastně ten designer by už měl i tomu zadavateli mět poradit a tak dále, jo, že to je přesně, tady si můžete zkoušet to, že někdo přijde, mu děláte plakát a vy mu děláte Wigwam, vy s tím souhlasí, což je v praxi stejný, že někdo přijde pro logo a vy mu děláte aplikaci na iPada, protože potřebuje daleko víc a takže máte být hlavně nějaká jako poradní ruka, která mu pomáhá i edičně často do toho zasáhnout, nebo něco takového, že to opravdu není jenom jako člověk, který umí jako srovnat kerning někde jako v písmu, jo. To je jako asi základ, ale je to příprava na toho self-designera, ne nějakého jako otroka v soukolí prostě, který mu jako jenom něco zadá, on to jako vyplivne a dělá si někdo něco úplně jiného někde na druhé straně. Ale i ten základ toho řemesla, jako toho grafického, prostě, aby ten člověk opravdu pak byl v praxi, dejme tomu udělal i ten katalog, nebo já nevím, nějaký ten vizuální jako průvodce, to musíte taky dělat, ne? Určitě, prostě... tak já myslím, že tam jsou ty osobnosti jednotlivý třeba studia, že tam vytváří písma nebo jo, jako plno těch lidí si myslím, že jako oborově schopných, ale... Že prostě to řemeslo taky musí. Jo, je to nějaký základ. No, nebo to předpokládá, že to všichni znají? No vy jste to četl, ten manifest předtím, a tam bylo řemeslo předpoklad. Jo. Jako to, že teď třeba se ti ukáže mu tolik, kolik mu je, má tolik dětí doma, prostě trpící, jo, tak dále. Je přesně jako obraz toho vlastně, co hledáme za lidi, jo, že samozřejmě přijdou lidi, kteří ten obor nějakým způsobem už jako okupují. Na jednou stranu je to vlastně snadný z mého pohledu, protože ty jaksi připravnější lidi jsou jako určitě, dá se s nimi daleko s nás pracovat, daleko s nás objevují vlastní světy, jak vidíme, jako rádi mluvíme vlastně, ale má to ty rizika, které jsem například popsal, ale jako už člověk, vlastně my si vybíráme fakt lidi, kteří už mají něco za sebou, není to vlastně ta střední škola by měla. Já znám spoustu jako lidí, kteří jsou schopní a měli by na střední školách prostě učit, protože znají přesně takový ty jako otrocký pravidla, přesně se říká kerning, slidky prostě, a udělat ve Photoshopu prostě jako to, co má udělat prostě. Ale to už jsou tak jako věci, kde by člověk jako očekával, že já nevím, na druhém stupni prostě bude se člověk učit číst, jo. Prostě to takové lidi fakt jako nehledám. Myslím, že takové lidi je velká spousta, když se tam vlastně hlásí jako hodně lidí, kteří spíš jako i nabíhám, protože samozřejmě už ten předvýběr je vlastně tak velký, že třeba vznikne nějaká fakt poměrně jako malá skupina, ale takový těch kolem jdoucích, jak říkáme, vlastně v tom oboru je fakt jako strašná spousta. Jo. A my jsme se rozhodli, že budeme hledat někoho, kdo je kvalitní, kdo má něco za sebou, kdo je schopen fakt nám něco jako nabídnout, vlastně něčím zajímavě, že neokupuje jenom nějaký svět jako trendů v dobrým svého smyslu, ale že prostě riskuje nějakou cestu, která se to možná byla tisíckrát objevená, ale on ji objevuje pro sebe jako nově úplně a my jsme schopni to třeba přečíst ty situace a tak, takže v tom je to vlastně na jednu stranu, mě jako
jsme jakoby v tomhle vlastně jiní, pokud bych chtěl definovat nějaký jako rozdíly, tak třeba to, co říkal Luka, že většina jako vysoké škol, a máme to samozřejmě zazdý, vychová opravdu taky ty průměrné jako kádry, které všechno mají umět, přesně jak jste popsal, do každého softwaru prostě hrábnou, každý software, který přijde, aktualizují, prostě After Effects jsou denní chleba, prostě všichni takhle bliká a vlastně vůbec nevím, co s tím mají dělat. A to, že se někdo naučí jako program, je vlastně opravdu jako abeceda, to je něco jako učit někoho abecedu na vysoké škole, mě je vlastně strašně smutný. No. A proto třeba, jako samozřejmě v rámci workshopu, máme jako návštěvníky z těch jiných světů, který jako je o toho okupují ty jiné světy a jsou v nich kovaní a ty jsou schopni ty aktuální věci dostat jako do těch lidí, aby je zase třeba používali z jiného pohledu třeba než je používají oni sami a tak. Takže vlastně v tom výběru jsme jako takový jako krutí vlastně, ale myslím, že se to vlastně strašně jako, já to říkám úplně za otevřeně, samozřejmě. Na mě nechal to Petrovi stopit, to zase vypadá nějaká elitní, je tam třeba, teď je tam kluk, který má asi velký potenciál, talent, ale plno věcí jako neumí, není to jenom zase nějaký jako elitní spolek, jako nějaký metadesignerů, jsou tam prostě fakt lidi spíš, spíš u těch přijímaček se hledí na to, že naopak někdo doma třeba skvělý portfolio se bere, že automaticky jako se vezme, ale vidíte, že třeba nemá takovou jako fantazii, nebo tam třeba někdo skijová, prostě úplně jako mimozní, ale třeba má tak jako silný, jako krásný nápady a je to daleko lepší, než když přijde někdo, já nevím, z Helichovky, má to strašně jako nakoukaný v Praze, má úplně vyhlazený portfolio, ale vlastně vidíte, že to je jako vysemplovaný svět, jenom nějaký jako zase internetových rešerží, jo, tak zase není to o tom, že by tam byly nějaký jako všechno nějaký hera, ve smyslu, že každý umí udělat katalog v prváku, ale jsou tam spíš jako osobnosti, který se k tomu můžou dostat. Jeden nás spolužák třeba tady z Mutanty, když jsme našli studio Mutanta, tak vlastně ten začínal tak, že uměl akorát tak skenovat a fixem, ne? A fixem byl mistr. Jo, tam jako, myslím, že tam to, jo. Tady vlastně Jarda Skácel, který vlastně začínal nějak jako fixem. A otoček znáš, jo, otoček, že ho znáš. Jo, jo, jo. A teď třeba dělají úplně taky jako krásný vizuály pro Institut dokumentárního filmu a vlastně za ty roky urazili prostě si myslím jako obrovskou cestu a já vnímám jako úplně jako přední jako studio v Čechách vlastně, kdy jsou to studenti a dělají třeba si myslím velmi jako hezký věci, ale taky začali nějakým bodu spíš jako velkého talentu a pak obrovského nasazení, no, že obrovské nasazení zase přeháníme. No. Lukáš to zachránil, aby samozřejmě jako přesně jako nechtěl, aby to vypadalo, že vlastně jediní dva, kdo v tom materiálu můžeme být, jsem já a Lukáš. Takže prostě spíš fakt jako hledáme vlastně, že těch lidí, kteří přijdou třeba z střední školy, jako přesně říkal Lukáš, že jako si vytvarnějí školu vlastně a přinesou ten třeba 300krát vlastně, 300 lidí a 300krát přinesou ten samý plakát, jenom protože ho vlastně v té škole dělali, tak ten znamená, že vlastně evidentně asi neokupují nějaký vlastní svět, neposlouchají nějakou muziku svoji vlastní, aby chtěli nějakým způsobem vlastně zdokumentovat třeba podobně, že nás proto zajímají ty lidi, kteří přesně jak říkal Lukáš, téměř nemusí nic umět, přeháním samozřejmě, ale okupují nějaký svět, který prostě může třeba ten obor, ať to zní jakkoliv velikářsky, prostě spíš posouvat, než přešlapovat na místě nebo někam vracet. Jo. To nemyslíme, že to, co má být jako v vozovkách nový, vlastně má být na nějakých sborných tradicích a podobných věcech, tak to vůbec jako nestojí. My používáme jim mozek, jako, takže ty souvislosti jsme schopni si dát jako dohromady, ale říkám, zajímají nás lidi, kteří okupují, já to často používám, vlastně nějaký svůj svět, že už ho jakoby mají, že už třeba, jako třeba říkal o Lukáš, to je vlastně Max Macberdy, který prostě fotí, že? A vlastně se dostal jako k nám do hotelu, který s písmem třeba nedělal nikdy, neměl nic společného, ale vlastně fotil nějaké věci, které byly třeba i typografické, vlastně zahnil si věci, které úplně měly nějaký svůj charakter a tím, že taky dost často vlastně těch lidí jako riskujeme i tímhle směrem, no? Takže neznamená to, že a priori vlastně člověk, který dělá grafický design vlastně tak, že by měl pokračovat v té své práci, že prostě může třeba obočit, jak jsem říkal, v té muzici, že třeba najednou někdo se najde v tom, co konkrétně chce, a to je mnohdy daleko třeba větší a příjemnější objev pro něho samotného, než aby se jakoby otročil, zařadil se do řady milionů lidí, kteří dělají grafický design vlastně, no? Takže když se snažím obouvat ty světy těch lidí vlastně. Nevím, jestli každý dotaz, poprosím, že už to jako pan kameraman, kolik to je tak vyhodně. Ale ještě, takhle, já teda zkusím ještě jednu věc. Jo, soutěž o nejlepší dotaz. Jo, to je takový jako marný pokus, jo.
Já jsem popsal tu krabici, ta krabice je fakt nadusaná. Jako. Vědomost má prostě obrázka má. Je na konci nějaký nový holky tam budou. Všechno tam je obsažené prostě. Určitě. A jestli nám teďka třeba položíte fakt nějakou úplně, to je útlak, jsou ty až tady. Poslouchám na zauziku. Počkej. Co za krabici, no. Tak se málo už to si to rozhodneme, že to je právě, začni. Muziku, jak pokud. To je... No, je to jak vlastně jako záměrně, my strašně jako rádi jezdíme ty přednášky s tím, že ukazujeme nějak jako reálný svět vlastně, a ten už není o PowerPoint prezentacích, ale vlastně o těchto věcech, jo, jako neberte to tak, že na to tak kašlem, jo, to je vlastně, ale jako právě ten reálný deníkový záznam, tak naposledy jsem přidával na Facebook, to jsem přišel někde z baru, Blood Orange mám docela rád, potom Ariel Pinks, to je strašně jako, no ten grafíde, to je docela jako zajímavý, takový jako borec Los Angeles, tak to hodně mám rád. Potom ještě How to Dress Well, taková romantiárna, jsme takovou velmi melancholickou náladu, že jezdím s tobou. Kolik chceš, kolik bys si chtěl takhle? To asi stačí, no, to je prostě nějaký emo za poslední roku. Jo, takže to je můj. Tak to byl Lukáš, no a já mám rád jako věci, které asi jako v té práci vlastně v labu, takové, které jsou třeba mnohdy jako hraniční, teď nemyslím, jako, že někdo tříská jednice má jako od rána večera jako hostů, ale mám třeba dlouhodobě rád třeba Patrika Wolfa, což je čistý popík vlastně v té nejčistší jako pro mě podobě současnosti. Mám rád třeba Anthony Johnson z lidí, kteří vlastně neví mnohdy, co se svou identitou, neví, jestli vlastně jsou chlapama nebo holkama. To mě třeba zajímá, nebo třeba když lidi knihurají třeba u Kita, takový finský folk vlastně se vším tím naturalismem se k tomu patří, obrovský výber je prostě, nebo nám pak vyholení hlavy. To mě jako muzice vždycky zajímalo, ale to by asi byl takový fakt jako bohatý seznam, jako tady Lukáš asi popisuje, ale když tam jako sám přeložím, to jsou svým způsobem jako určitý hraniční vlastně věci, které třeba jsou na. A teď nemyslím hraniční opravdu jako na hranice slyšitelnosti, ale třeba hranice citu. Třeba ten Johnson, že jo, to jsou jako věci, které prostě i musí, že obrovským chlapům jako tyčů slyšit. A to ještě možná zpětně k tomu ateliéru, doufám, to nevím, když mi blbě, ale Terezia Nečková prohlásila o našem ateliéru takovou věc, že Petr bere chlapy, kteří jsou mentálně na tom jak holky. A holky, kteří jsou na tom mentálně jak chlapy. Což bych fakt nerad. Ale je fakt, že jako, myslím si, že se tam za ty emoce nikdo nestydí, takže je to jako za lásku a nevím co. No, že to možná má něčem, teď jsem si měl trochu pravdu. No, já bych někdy chtěl docílit právě toho, jako, když jsem zmínil Anthony Johnson, tak docílit toho, že bychom třeba, že on jako se neskrývá tím, že přijde do šatny a brečí třeba hodin. To bych si fakt jako rád nikdy dal, prostě já tak hlavně to chce udělat ten radikální činas jako ten Anthony. No, právě to, ale musím mít taky nějakou energii, no, prostě to zásadní rozhodnutí. To zatím je to spíš, že člověk jako by brečel spíš nějaké nasrání, než nějaký, jako, nějaký symbiózy, jako citový asi, jo, tak myslím, že není úplně ten případ. Ne, tak tam je zajímavé, že vlastně u něj ta poloha skutečně dovede na ty radikálnosti, včetně vlastně toho. Tak on má výtvarnou školu, třeba se budeme pracovat vizuálně vlastně zároveň, že jo, ale co jsou... To se podráží ve všem, přesně. Je to jeho koncept, co měl Aši? Tak on byl vlastně v Ostravě, pokud se nepletu, že jo, ale je těch, se krabici. Ono těch knihů je hrozně moc, jo, to je, mě vedou fakt strašně, no, to je. Já bych se taky když tak zeptal, když děláte na nějakých komerčních projektech se studentama, tak jestli třeba pozorujete a případně jaký změny třeba na těch studentech systému, ty jejich práce. Protože nejdřív se snaží být kreativní, když je to třeba zadání z ateliéru, že jo, a v podstatě se neboje jakoby ukázat třeba co vnitř. A pak, když dělají něco pro někoho, tak chtějí zase, aby byli třeba úspěšní, tak si vidět třeba i ten rozdíl v té práci a přístupu. Jasně. Řekneme oba dva pohledy, jestli, že jo. Já třeba, nebudu přímo odpověď na tuhle otázku, ale třeba se vlastně neúčastníme jako soutěží, jo. Je to taková jako nafoukanost zase možná, že vlastně za nám třeba chodí poměrně hodně jako práce, myslím jako za studie, i třeba do té školy, ale snažil se vlastně, když už teda, dělali jsme třeba tak jako dávno už logo na město Brno, což byla taková spíš jako intimní jako událost, jo, a vlastně tehdy vznikl nápis Brno je zlatá loď, vlastně, kteří se jako vážně úplně účastnili na logo Brna. Dělali jsme ještě další návrh, což byly škrtnutý Hradčany, což Brně, což velmi dobře rozumí Brně tímhle věcem.
A prostě byla to fakt jako nějaká jakoby provokace prostě pro, i pro ten obor, i pro tu porotu a tak dále vlastně. Že se třeba i v těch soutěžích snažím, že spousta lidí fakt jako hraje tuhle soutěžení jako jistotu. Prostě dobrý den, my umíme tady znovu řeknu černý čtverec, máme ho za milion, je to drahý, no ale prostě je černý, že jo, je velký, jo, ale to mě třeba vlastně vůbec nikdy nezajímá. Já jsem se třeba zrovna minulý týden s Gabriánem bavil o tom, jak to mají vlastně architekti a s těmhle soutěžema, což je samozřejmě daleko složitější v tom procesu přizvat se do soutěže, probejdit 200 000 jenom v soutěžích nějaký návrzích, nějakých renderech a podobných věcí. Ale ten princip je vlastně dost podobný. Já třeba ten Fránek, vlastně, když se účastní jako soutěže, tak ho spíš zajímá o to, co udělá on, než aby se jako měl jako zalíbit nějakým způsobem jako tý porotě. Takže on to zní strašně jako jednoduše, jo. Ale jako není to úplně běžná vlastně věc a my třeba s Lukášem, ty jsme třeba prohráli, že nějaký věci a to byl jako přímý zakázky vlastně. Jo, bylo to, bylo to krásný a tak, ale bylo při nám strašně důležité. Oni byli vlastně takové jako změny vlastně, které prostě nebylo možné jako udělat. Jo. Takže i třeba tohle rozhodnutí, přesně ty peníze, e-book si tam měl složenka jedna za druhou prostě a tak a teď na něj člověk musí nějak reagovat, jo. Ale vždycky se, když se o tom jako bavíme, tak je to co jako ti zbyde, takový ten zmar vlastně toho, že si udělá něco, co fakt jako se stydíš jako ukázat i jako kámošovi tady, jo. A to je vlastně to daleko to nejhorší, co můžeš jako v tom oboru získat, jo. A díky. Tady je vidět vlastně, jak se ty kontroverzní vlastně soutěže přesně jako dějou tím správným směrem. Já myslím, že já jsem rád, že to Alešovi se takhle povedlo nakonec, ale je to vlastně o tom, že to jsou takové jako, nejde o to, že jsou soukromí vítězství, ale prostě jsou to principy nějaký, které je první člověk od těch 10 let zjistí, že třeba fungují, jo? Že vlastně jako se vydal někudy, kudy se nikdo nechtěl vydat, protože prostě to bylo v té době ještě moc jako kách a prostě najednou se to, a samozřejmě otázka, jestli to je správně, protože po Ostravě se vyrobilo miliarda, že jo, jenom řádku, jako a tady mají pocit, že teda, tak teď to jede, jako jo, prostě, když musím jenom faktury, jo. Takže ono to je otázka vždycky, když spouštěli věci, prostě, jestli jsou třeba správný, jo, protože tohle třeba zrovna v té době, opravdu je to zase nějak 10 roků, že jo, nevím, roku starý vlastně, a mám pocit, že třeba emoce v logotypu města bylo taky trošku novou, že jo, tak si myslím bavil o nějaký heraldice, o nějakým jako něčem, co by to tady třeba nikdo moc neumí jako dělat jako novodobou heraldiku. A znovu říkám, to se jako štítím vlastně toho, že každé to město má nějakou zvláštní morovou jako rádu, že prostě potřebuje mít logo, že to je teprve, teď se to město stane jakoby současný, že najednou, že to, že tady mají 650 letovou historii, prostě je málo, to je úplně neuvěřitelné vlastně. To, co teď vzniká jako v té soutěže strašný prachy s obrovskou porotou a zápuskama, chlebíčkama, vším prostě. Takže nejenom za 5 roku je starý a ten heraldický znak tady bude pořád. Jo. A je zajímavý, že vlastně ani ta porota se nesnaží nějak jako infiltrovat se do těch rad, jako radnic, že prostě máme ta heraldický znak a bylo by dobrý se ti třeba zabývat. Takže tak jako ze široká odpověď na to, já když si třeba dostane něco do ateliéru, tak se pak snažíme spíš ty lidi. A je to takový jako druhý opak, jo? Jako být fakt radikální, stát sami za sebe prostě, jo? Protože to znamená, že musí daleko víc ty věci obhajovat zároveň, musí těm lidem vysvětlit, proč to třeba takhle dělají, že jo? A to jsou všechno věci, které si myslím, že ta škola by měla přesně jako nabízet, jo? Že člověk je v nějaké interakci a musí reagovat na něco, co je mu třeba nepříjemný, a on ví, že to je správná cesta, která by se nutná jako podstoupit. Takže pak to spíš třeba funguje tak, že se neúčastníte něčeho, prostě, že ne jako výzvu, spíš obrácení, že čekáte, až někdo spíš přijde za váma, protože máte pocit, že vás třeba víc lidí pochopí, jo? Nebo ty studenty třeba. To jsou jako zase ty, jak jsme tady měli rozdělení jako laboratoř a školu, že jo, tak laboratoř v podstatě naštěstí, jak to zní jako zase poukrosky, prostě nikdy jsme vlastně soutěži jako nemuseli být, abychom jako chtěli vyhrát, naopak se mě fakt jako líbí ta provokace čas od času, což Brno tady je klasický model. A prostě za námi jako chodí práce, takový je, ale zase je to rozhodnutí, to neznamená, že to jsou jako 20 milionů za týden, prostě, ale to nějaký rozhodnutí, jestli můžete nějaký standard, já nepotřebuji umrát prostě na snídaní, že jo, a to jsou všechno věci, které si člověk musí jako vlastně prokalkulovat, jestli je dobrý mít dvě koše, nebo jenom jedno, nebo tři blbíky, nebo brunetku nějakou, že jo, to nadváží, no, to je fakt jako rozhodnutí, a to se spousta lidí strašně rychle třeba podlehne. V té škole jako vylezou ven a dost často v Praze je poměrně solidní nabídka všech jako nadnárodních reklamních agentur. A když najednou ten humor jako tam leží, jako v té lednici prostě a je připraven kdykoliv se nabídnout jako ochutnávce, že jo.
tak je to fakt lákavý, a když najednou ty lidi dostanou, já jim 50 tisíc prostě reklamce, tak vůbec nepřemýšlí o tom, o čem se tady bavíme, jo? Že, jako, že bych chtěl provokovat soutěží, co to jako je, jak chci vyhrát. Jo? Takže, ale možná i proto, a to není nějaký jako rebelanství, a to mám, jako mám pocit, že to je přesně to, co tady vlastně chybí. Pokud tohle nebude, tak se ten obor nezvedne, prostě, jo? Že všichni budou jako, svý se bavit o penězích, a jestli to je výhodný a tak dále. Prostě, to je hrozně... A i v průběhu toho studia, ty studenti trošičku ctí tuhle tu filozofii, nebo sami si někde Možná někde bude kamničili a potom byli zahrdili. Jako potají doma si dělají jako, pro reklam, loga pro vesnice a... Jo, pro babičky a tak. Tak to já se zase neukážu. Teď se to dozvíte tu pravdu konečně. Tak já jsem pár log za klobásy někde, jak mám ve Znojmu. A tak za klobásy to, no, to je něco, jsme blbci právě. Za Slivovice za klobásy. To je ta nejhorší, ta třetí možnost, že to děláte blbě a ještě za klobásy. No, já mám třeba jako docela kliku, že mě se to nějak jako vyhýbá, když teď se musím nějak rekapitulovat těch 10 let, nějakých třeba, co se o to zajímám, tak my jsme i ty lidi, kterými se asi člověk oklopí, vlastně tím třeba moje manželka má zlatý nervy, že jo, vlastně zvykla si na ledasco, že vlastně trochu jsme si zvykli na to, že třeba nebudu dělat v té reklamě a nebudu mít 80 tisíc měsíčně a nebudu art director asi nikdy. No zase na druhou stranu není to, jako, že bychom ty peníze odmítali, určitě si dokážeme nafakturovat dost, si myslím, někdy až moc. Ale jako já jsem se takhle rozhodl, že vlastně máme jako to kolektiv studio,